Dobrý prvečer, vážení přátelé. Tak tady máme zase pondělí. Po nádherné sobotě, kdy jsme se byli se Saniou podívat v Děčíně a mohu vám říct, že jsme byli uchváceni tou krajinou tam, bylo to opravdu nádherné, tak e, přišla neděle, od, dopoledne to ještě šlo, odpoledne pršelo a dneska dopoledne pršelo taky, teď se to trochu vyjasnilo, takže snad, snad už konečně přijde to jaro. Tak, ale teďka na ty horší věci. Jak jistě všichni dobře víte, protože naši posluchači jsou velmi dobře informovaní a zajímají se o věci veřejné, tak ta vláda dělá všechno pro to, aby zničila Českou republiku. Ono se není co divit, protože většina z nich jsou připravovaní na to, aby tohleto udělali v Aspen institutu. A jsou tam všichni téměř. A poslouchají notičky, jak vyšití. Tak například jedna z těch podmínek na zničení České republiky, protože Česká republika byla vybrána jako vzorový stát, který se ekonomicky, lidsky, a politicky zničí, protože potom to bude postupovat dál a dál, protože účel Evropské unie je zničit národní suverénní státy, tak jedním z těch kroků, postupných kroků je likvidace obecních rozpočtů. Obce totiž získávají peníze z určitých daní, z daní z nemovitosti a tak dále, a tak dále. A jedna z těch Daní se má, teď je to zatím návrhu, zvýšit dvojnásobně, a to daň z nemovitosti. Je to svinstvo, protože všichni, kdo mají nějaké domky, domy, tak tyto domy postavili ze zdaněných peněz. Ať už jsou to postavené domy po roce 90, nebo i před nimi, nebo i začátkem 20. století. Všechny domy byly postavené ze zdaněných peněz a daň z nemovitosti je jenom odírání lidí, nic jiného. Nicméně, daně z nemovitostí byly za minulých vlád, teď po listopadových, samozřejmě vyšší, než byly dřív, ale byly snesitelné, takže je uplatili i třeba důchodci, kteří zůstali sami s jedním důchodem. Teď se mají zvědnout dvojnásobně a to není, prosím, konec. Protože jeden z cílů Evropské unie je zničit soukromé vlastnictví. Už jsem to říkal několikrát, zopakuju to pro upamatování. Česká republika je naprostou výjimkou v evropských zemích, členských zemí Evropské unie, ale vůbec i evropských zemích. Český národ je zaměřen na, říká se tomu, gruntovní syndrom. To znamená uchovávat své grunty, své domy, své stavby, z generace na generaci, zlepšovat je, předávat je svým dětem a dědí se to několikrát, třeba ve tří, čtvrté, páté generaci. Tím, že teď se zvýší, zatím to znova opakuju, je návrh, není to ještě projednáno ve sněmovně, ale ono to je úplně jedno, protože to sněmovnou projde tou jejich 108. Tak se to zvýší na dvojnásobek. Ale to by nebyla tato aspenská vláda, aby v tom nebyl háček. Do této doby, daně z nemovitostí šly do obecních rozpočtů příslušných, kde jsou ty domy. To znamená, že každý z nás, kdo má nějaký dům a platí domovní, teda daň z nemovitosti, přispívá těmi penězi do obecního rozpočtu, který, a záleží se na obcích, buď stavějí nesmyslnosti, anebo to využívají smysluplně, ale je to pro blaho těch lidí, kteří mají v těch obcích ty své nemovitosti. A na co přišla tato vláda? Podle předpisů, podle předpisů Evropské komise. My to zvýšíme na dvojnásobek. Zatím. Ale do městských a obecních rozpočtů to zvýšení, stoprocentní zvýšení, nepůjde do obcí půjde stále jenom ta původní částka. To znamená, že ten, to navýšení o těch 100%, jestliže se něco zvedne dvakrát, je to 100%, tak to půjde do státního rozpočtu, kde se to rozplyne, rozplizne a půjde to třeba na pomoc, války, která není naše válka. To, by, to je jedna věc této vlády, ale dělá to přesně podle, podle notiček Evropské komise. Minulý týden se Sonja zmínila o tom, jaký podvod se chystá z pera Evropské komise na nás, na občany. Nevím, jestli to bude i jinde ve státech, budu mluvit o nás, protože se bude jednat o naší, naší zemi. A to je vracení petlahví, zálohovaných petlahví. Evropská komise pro nás vymyslela zase další svinstvo. Já to vysvětlím. Psali jste mi, abych to vysvětlil tak, aby to bylo rozum, srozumitelné. Takže prý by ta lahev měla zálohovaná být pěti korunami. Potom, když byste ty lahve vrátili, byste tu pěti korunu dostali zpátky. Tak, jako jsme tomu byli zvyklí v minulém režimu. A jsme na to zvyklí třeba z lahví u piva. Jenomže, vážení, v tom předpisu Evropské komise se uvádí, já jsem si to schválně zjišťoval, pokud teda jsem se k tomu dostal, nedostal jsem se ke všemu, že ty lahve, ty petlahve nesmějí být poškozené. Pokud budou poškozené, tak ta prodejna, ten řetězec je odmítne převzít. To znamená, že spoustu těch petlahví, které jsou měkké, tak se poškodí, no a lidi zaplatí pět korun, do kasy korporací a nedostanou je zpátky. Ale teď to nejhorší. V současné době patří Češi k jedním k z nejlepších tříditelů odpadů. Jsme dlouhodobě mezi prvními třemi nejlepšími státy, co se týče třídění odpadu komunálního v Evropské unii. Dokonce jsme jeden čas byli na první místě, teď mám dojem, že jsme druzí. A je to proto, že se lidi naučili jezdit do těch sběrných dvorů, které ze zákona a zase podle předpisu Evropské unie museli ty města a obce zřizovat. A teď jsme u toho svinstva Evropské komise. Teď to je teď, když ještě to neplatí, protože podle předpisu nebo podle plánování Evropské komise by se měly začít zálohovat ty petláhve až za dva roky. Do té doby to zatím bude tak, jak to je teď. Tak v současné době, prosím pěkně, obec ve sběrných dvorech schromažďuje vrace vratné petláhve. Tam do toho plastového obalu. Ten plastový obal se vytřídí, petláhve jdou dál, ty se slisují do kostek a vozí se k dalšímu zpracování. Na nakládání s plastovými lahvemi dostává obec dotace od Evropské unie. Každá obec. Podle počtu obyvatel. A navíc zpracovatelské firmy si ty lahve, petlahve, ty, ty balíky takové, ty slisované, od těch obcí vykupují. Jedná se o poměrně slušné peníze, protože oni ty Firmy zpracovatelské to recyklují, rozemelou, znovu to já nevím, jak to je to technologicky, a znovu to prodávají jako hotové, ty petlá. Nové, recyklované. A ty obce mají z toho příjem do svého rozpočtu. Většina těch obcí, aspoň já, když jsem byl v tom zastupitelstvu, tak jsme peníze, které dostalo město, od státu či částečně, od Evropské unie částečně v formě dotací a od firm zpracujících dále ty plastové lahve, tak ty peníze se používaly většinou na infrastrukturu. To znamená, že se dělaly kompletní rekonstrukce ulic. V tom našem městě je to brandý stará Boleslav, já se za to nestydím, já jsem, já jsem lokal patriot, i když tam teďka už nejsem, ale to město mám rád, je to moje rodné město, Boleslav stará, tak to celých 40 let nebylo opravována kanalizace vodovody a tak dále. Takže město je postupně začalo opravovat a využívalo na financování těch kompletních rekonstrukcí ulic i peníze z těch plastů, z těch nazbíraných plastů. Proto každá obec, každé město nabádá své obyvatele, občany, aby ty petlahve, aby je nevyhazovali do směsného odpadu, který potom skončí na skládkách a je zahrnutý ale aby třídili, protože z toho za prvé se šetří přírodní prostředí a za druhý z toho ty obce mají peníze. Tak. A teďka jsme u toho svinstva, který vymyslela Evropská komise. A samozřejmě to takhle plánuje i ta naše aspenská, aspenská vláda. Za dva roky stoupí v platnost směrnice povinně dodržovaná evropskými členskými státy podle Lisabonské smlouvy, ta zálohovaná petláhve. Nehledě na to, že ty korporace, ty řetězce, protože jsou součinností korporací, nadnárodních korporací, takže už budou mít dost peněz do svý kapsy, když budou odmítat i třeba jen trochu zmačknuté ty lahve, poškozené ty lahve a nebudou je brát ty petky, tak tam už ti lidi přijdou o peníze a ty jejich peníze půjdou do kasy toho řetězce. No jo, ale teď si představte, že ta směrnice hovoří o tom, že jakmile bude tento zákon v platnosti za dva roky, takže s těma petlahvema budou nakládat ty korporace, ty řetězce sami. To znamená, že se obcím seberou evropské dotace na likvidaci vytříděného odpadu plastových lahví a dají se těm řetězcům, a to jsou nadnárodní řetězce, to jsou všechno cizmazítelé mimo naši republiku. A víme i od Andreje Babiše, který o tom hovořil s Merklovou, že sakum prásk se všema do, které odcházejí z České republiky, se jedná 800 miliard ročně. On říkal tehdy až 1 bilion. 800 miliard až 1 bilion. A většinu z nich mají právě ty korporace, nadnárodní firmy, které tady platí pouze, pouze sociální a zdravotní pojištění za své zaměstnance, ale... Dividendy, daně si platí v místě původu, odkud jsou, většinou jsou hlášeny daňově v rájích daňových. A ty dividendy nezdaněné, tedy dividendy zisk, nezdaněný odchází z republiky ven. A teďka těm korporacím přidají znova peníze z našich kapes a na úkor našich obcí a měst, protože obcím a městům seberou ty dotace, seberou jim ty platby za ty vytříděné petlahve a všechny tyto peníze dostanou do svého rozpočtu korporace, ty řetězce. To znamená, že na tom budou vydělávat. A vemte na to jed, že ty korporace a ty řetězce budou sakra prohlížet ty petlahve, aby byli nepoškozené, aby nemuseli vyplácet zpátky tu pětikorunovou zálohu. A ještě navíc dostanou dotace z Evropské unie za likvidaci, ještě navíc si sami dostanou peníze od zpracovatelských firm a budeme na tom byti my, obyvatelé, občané tohoto státu. Protože ta dost velká částka do obecních městských rozpočtů nepřijde. A jsme zase u druhého problému, a to je, O ochrana životního prostředí. Je to všechno jenom humbuk, podvod. Všichni žvou o ochraně životního prostředí, ale nedělá se proti tomu vůbec nic. Takže, jak to dopadne s těmi lahvemi, které tam řetězec neveme, že jsou poškozené? No, i ty se budou i nadále svážet na obecní a městské sběrné dvory. Ty už je nebudou moci prodávat, protože se jim ta smlouva sebere, ta se dá řetězcům, a nebudou je vyvážet do zpracovatelských firm, ale budou se vozit do směsného, rozpa směsného odpadu. Co to znamená? Že se budou vozit na skládky a že se budou skládkovat. Přičemž Petlahev se rozkládá v té zemi tisíc let prej. Nevím, já jsem to nezažil, takže nevím, ale nemám důvod tomu nevěřit. Životní prostředí půjde do hajzlu, peníze obce mít nebudou, korporace zase vydělají další a další peníze, aby je mohli na dividendách vyvést mimo republiku. A tohle to všechno dělá proti nám Evropská komise, Evropská unie. A ještě jedna záležitost tady je v podstatě. Četl jsem... Že Německo bude i přes tu energetickou krizi tvrdě zavírat všechny jaderné elektrárny komplet do příštího roku. A už jsem na našem mainstreamu četl zprávu, byly to na seznam zprávách, že jakmile Německo zavře všechny své jaderné elektrárny, tak Česká republika se rázem stane. Energeticky nesoběčate. Nesobě, soběstačná nesoběstačná. Protože budeme mít málo elektřiny energické, i když jsme teď cizí čirí vývozci, tak podle smluv, které jsou dlouhodobě podepsané, budeme muset té energie dodávat Německu mnohem více než teď. Takže se může očekávat a očekává se opětovné razantní zdražení elektrické energie, ale navíc my ji tady budeme mít i málo, i když ji tady v podstatě 30 vyvážíme. My u nás vyrábíme 30 elektrické energie na výroby a prodáváme je za barterové ceny, to znamená za výrobní ceny. A tím, že Němci zavřou ty, jaderné elektrárny nebudou mít elektřinu, protože ti, ty větrníky, které mají u Balckého moře, ty to neutáhnou, soláry to taky v zimě neutáhnou, no tak si budou brát elektřinu od nás z našich jaderných elektráren a uhelných elektráren a až se tady zavřou, nuceně zavřou všechny uhelné elektrárny, i když tady máme zásoby na 150 let uhlí, prosím pěkně, na 150 let tady máme ještě zásoby uhlí. A za těch 150 let by se mohlo třeba, já nevím, vymyslet a konečně skrotit ta jaderná fúze, aby vyráběla elektřinu s minimálními náklady. Za těch 150 let se to určitě udělá, pokud nebude válka a neskončí svět. Ale teď v současné situaci Němci hodlají zavřít všechny jaderné elektrárny, my budeme muset zařít, zavřít všechny uhelné elektrárny, to znamená, že my tady budeme mít nedostatek elektrické energie. A už tam v tom článku psal mainstream, znova říkám, byl to na seznam zprávách, že lze očekávat razantní nárůst energetické energie, protože jedině tím nárůstem se sníží spotřeba domácnosti. A tak si to předvedeme do lidské řeči. Co to znamená, že se ušetří spotřeba elektrické energie v domácnostech. Lidi nebudou mít peníze na to, aby elektrikou topili, to už vůbec ne, ale nebudou mít na to, aby měli e, tolik elektrických přístrojů, přestanou se používat rychlovarné konvice, které mají velký odběr a bude se zase místo kafe a čaj a vařit na, na plynu, který taky bude dražší. Takže toto všechno dělá naše aspenská protilidová vláda, tak jak má rozkaz. A za všechno si můžeme sami tím, že jsme umožnili této vládě vládnout. A podívejme se ještě na jednu věc. Já jsem se dočetl, protože já nesleduji televizi, to programově a ze zásady, dočtu se to většinou stejně na, někde na internetu, ale před volbami v roce 2021 nejmoudřejší, nejkrásnější, nejinteligentnější, nejvlastneštější eh, politička České republiky posledních hm, dvou tisíc let, paní pekar, Adamová Pekary, tehdy prohlásila na adresu vlády Andreje Babiše, že za Andreje Babiše se moc cestovalo jak v sněmovna, tak senát, že si z toho udělali cestovní kancelář za veřejné peníze, a že ona, na ty, že ona ty cesty jako předsedkyně sněmovny e, zarazí, nebude je povolovat, a slíbila v nějakém tom televizním pořadu voličům před volbami v roce 2021, že ušetří 40 milionů korun. A podívejme se, za poslední rok 22 se náklady na cestování zvedly, neušetřili žádných 40 milionů, ale zvedly se, na druhou stranu se zvedly o 141 milionů korun, protože my máme ve sněmovně výbory, za které ty poslanci, ty, ty členové těch výborů, podvýborů a podkomisí a já nevím čeho ještě, berou peníze navíc. To si neumím představit, kolik těch podvýborů je. Představte si, že my tady máme podvýbor, kde jsou nějaký poslanci pěti koalice, kteří, který ten podvýbor se zabývá verlibářským lovem. Oni jezdí na konference, oni za to berou peníze, Jo, a takových výborů máme moc. Třeba tady máme podvýbor, zemědělský podvýbor na zlepšení situace barmských rolníků. Posíláme tam dotace a ty lidi tam jezdí na, na služební cesty. Takže paní Pekarová lhala, úplně v hrdlo lhala že ušetří 40 milionů. na nic, naopak rozhazuje o 141 milionů víc. E, psal o tom e, server querulant.org. A teď si představte, že to ten querulant napsal a paní Pekarová mu napsala vyhrůžný dopis té redakci, kde a taky jsem ho čet, kde že to ten querulant ten zveřejnil, kde napsala že ten článek o těch 141 milionech musí být do druhého dne z jejich webu smazán. A teď poslouchejte dobře. Jinak bude sněmovna parlamentu České republiky redakci Kverulanta žalovat za pomluvu. Chápete, co tato bebka, tato pekary, co vůbec v tom dopisu napsala? Kdyby tam ještě napsala, že je bude žalovat sama, ale sněmovna. Na načež ta redakce odepsala, že ten článek nestáhne, že je ozdrojovaný, že na to má dokumenty, doklady. prvé má stažený ten projev, kde říkala, že 40 milionů ušetří, to se nedá odiskutovat. A za druhý ze sněmovních tisků si vyčetli za ten minulý rok, že náklady se zvedly o 141 milionů korun, takže ať si je teda zažaluje. Ale chápete tu nebetyčnou drzost téhleté osoby? To je neskutečný. Neskutečný. Takže tohle tohleto tady máme na té naší vládě. A na druhou stranu Kverulant chtěl na ministerstvu školství aby podle zákonu 106, to je o svobodném přístupu k informacím, mu poskytlo ministerstvo školství nějaké informace o, o tom, kolik navíc budou stát toto ministerstvo ukrajinští žáci, kteří budou letos nastupovat do prvních tříd. Na, na v rozporu s tímto zákonem 106 ta redakce Kverulanta odpověď nedostala, bylo jí to odmítnuto. Takže, vážení, beškerá demokracie v podání této vlády tak jde k brdičkům. A jenom, abych doložil, abych doložil to, co tady říkám, tak tady mám, a určitě jste to někteří z vás viděli, ofocený materiál, oficiální ofocený materiál z poslanecké sněmovny. Takže rozpočet minulá z poslanecká sněmovna 2018 až 2021 průměry. Tak například výdaje tam byly miliarda 378 mili milionů, teda 1 bilion 378 miliard 6, ne, 1 miliarda 378 miliard 699 713 korun. To byl schválený rozpočet, ale byl překročen o 110 milionů korun. Platy tam byly a tak dále. Ale teď si vezmeme ten rozpočet, který byl skutečný v roce 20. Jedna, teda 1, teda miliarda 367 179 833 korun, tak u této vlády, u této vlády to bylo už miliarda 509 milionů 162 080 korun. To znamená, že tato vláda Oproti Babišově vládě, kterou na každé schůzi, jako opozice pětikolka, cepovali, že vyhazuje, tak tady dala o 200 milionů korun víc. A je to v podstatě lepší. Je to v podstatě úplně, úplně v pořádku. Takže prosím vás, kdo věří ještě této vládě, tak je opravdu naivka. Tato vláda dělá všechno proto, to, aby nás zničila. A teď se podívejme, jaké byly valutové výdaje pro poslanců. V roce 2021 byl rozpočet schválený ve valutách 10 miliard 200 milionů korun. Byl, mluvím o Babišově vládě, byl konečný rozpočet nižší 8 miliard 312 500 korun a čerpáno k datu 31.12. 2 miliardy 296 688 tisíc korun. 2 miliardy 296 688 korun. To znamená o 6 miliard míň než konečným rozpočtu čerpali. To byly valutové výdaje. Cestovné letenky poslanci. Schválený rozpočet v průměru, je to zprůměrováno za roky 2018 až 2021 za Babišovu vládu, prosím. Tak, letenky byl schválený rozpočet 11 miliard. Konečný rozpočet 10 miliard 700 tisíc korun, to znamená bez nižší, ale skutečně bylo čerpáno za Babiše na letenky jenom. 6 miliard 584 tisíc 169 korun. To znamená, zase Babiš nevyčerpal všechny schválený rozpočet. Cestovné ubytování poslanců Babišovy vlády průměru za ty čtyři roky. Schválený rozpočet 6 miliard 360, 346 milionů korun. Konečný rozpočet potom všelijakým 6 498 500 korun, byl tedy vyšší, ale čerpáno k 31.12. 2 miliardy 694 415 korun. Ubytování poslanců, prosím. Cestovné a ubytování poslanců Babišovy vlády. Za čtyři roky schválený rozpočet. 6 miliard 430 6 milionů korun. Konečný rozpočet po úpravách 6 miliard 498 milionů 1500 korun. Ale čerpáno k datu 2 miliardy 694 415 korun. Cestovné výjezdní zasedání poslanců Babišovy vlády. Schválený rozpočet 1 miliarda 400 tisíc korun. Konečný rozpočet tentýž ale čerpáno k datu 31. 12. 339 321 korun. To znamená, že se víc jak miliarda korun ušetřila. Ostatní cestovní náhrady bylo 500 000, rozpočet, schválený rozpočet 450 tisíc a čerpáno k datu 31.12. 142 658 korun. Celkem Babišova vláda Měla schválený rozpočet na poslance 29 miliard 536 korun 536 tisíc korun. Konečný rozpočet byl nižší 27 miliard 361 tisíc korun, ale skutečně tam bylo čerpáno 12 miliard 57 250 korun. To byla Babišova vláda. Cestovné za rok 2022, tedy za vlády Petrafialy. Cestovné valetové výdaje poslanci za rok 2022, prosím, 6 miliard 800 tisíc korun byl schválený rozpočet. Konečný rozpočet byl 2 miliardy 850 tisíc korun a čerpáno k 31.12. 2 miliardy 779 833 korun. To byly valutové výdaje poslanců, prosím, za jeden jediný rok. 22. Ale valutové výdaje v průměru za čtyři roky Babišovy vlády byly 2 miliardy 296 688 korun. To znamená, byly o půl miliardy nižší průměru za čtyři roky. Rok 22 stále ještě cestovné letenky poslanci. Schválený rozpočet. 7 miliard 333 334 koruny. Konečný rozpočet. 6 miliard 663 tisíce 334 koruny, to je všechno na rok 22 jenom, ale čerpáno k 31. prosinci 22 6 miliard 659 tisíc 363 koruny. Takže zase to všechno vyutratili. Cestovné ubytování poslanců na rok 22 fialovy vlády. 4 miliardy schválený rozpočet, ne, 4 miliardy 290 667 korun, po úpravách rozpočet 3 miliardy 560 667 korun na rok za ubytování a, posla, a, cestovn, a cestování cestovné poslanců a čerpáno za ten rok 3 miliardy 309 391 korun. Cestovné výjezdní zasedání poslanci. Já pokud vím, tak byly dvě výjezdní zasedání poslanců. Jedno bylo někam na nějaké tady u nás a jedno bylo na Ukrajině, v Kijevě, kde tam mělo asi 8 nebo 9 členů vlády. Takže kompletně cestovné výjezdní zasedání poslanci. Byl schválený rozpočet ve výši 933 333 korun. Po úpravách koneční rozpočet a teď poslouchejte Miliarda 38 miliarda 333 338 333 Kč. A čerpáno k datu 39 383 korun. Ostatní cestovní náklady nebyly tady u té zase žádné. A teďka cestovné rozdíly mezi rokem. 22 a průměr let 2018 až 2021. Takže, takhle řeknu to, celkové tyhle ty náhrady byly o 790 milionů 723 tisíc korun vyšší. 790 tisíc 723 korun vyšší. Takže a teďka tady jsme u jedné další věci, prosím vás. Jak jsem tady říkal o těch O těch výborech, podvýborech, klubech a já nevím co ještě. E, tak se pojďme podívat na několik cest poslanců do exotických destinací. Na týden od 18. do 25. března roku 2022 si do Indonézie vyrazili poslanci Viktor Vojtko Stan a Petr Fivka ODS. Jejich výlet nás přišel na 317 000 korun. Co poslanci v Indonésii dělali, to není jasné. Zpráva z této cesty nikde se neobjevila, nejspíš neexistuje. A nebo ji svěmovna k Verulantovi neposkytla, přestože oni žádali. Jdeme dál. Páni poslanci se do exotické destinace vypravili jako členové, a teď poslouchejte, cestovatelského klubu. Meziparlamentní skupina České rep Česká republika, Indonéská republika. Takových klubů má poslanecká sněmovna hodně, více než 60. Jen namátkou. Je to meziparlamentní skupina Austrálie a Nový Zéland, tam je 16 členů poslanců, dále Bahrajnské království, tam je 5 členů, Čína, 18 členů, Chile 11 členů, Itálie 32 členů, Izrael 73 členů, Japonsko 17 členů, Kanada taky 17 členů, Korejská republika, tedy Jižní, republika, Jižní Korea 9 členů, Mexiko 9 členů, Řecko 15 členů, Spojené státy americké nejvíc 48 členů. Španělské království 12 členů a Tanzánie 7 členů. Samozřejmě platí, že čím atraktivnější země je, tím více má zastupitelský klub členů. A v každé skupině nalezneme poslance napříč politickým sektorem. Stejní cestovatelé, jako do, Inde, do Indonésie, tedy poslanec FIFKA a Vojtko, si za peníze daňových poplatníků zaletěli ještě do Rwandy opět na týden a od to od 9. do 15. října 2022. Jejich výlet nás přišel na 290 tisíc korun. Zpráva z výletu opět není k dispozici a opět se cestovalo v rámci cestovatelského klubu konkrétně mezi parlamentní skupina České republika, Rvanská republika. To, že ani Fivka, ani Vojtko členy této skupiny nejsou, Oficiálně to patrně nikomu nevadilo. Stejně tak nevadilo, že poslanec Tomáš Kohoutex, ano, není členem meziparlamentní skupiny ČR Turecká republika, když si v červnu 2026 na týden zaletěl za 35 000 korun do Turecka. Ale. To jsou všechno jenom prekotiny. Cestovatelské kluby zaměřené na jednotlivé země nejsou zdaleka jedinou možností, jak vycestovat za peníze daňovních poplatníků. Skvělou práci na poli utrácení odvádí, tak a teď poslouchejte dobře, i stálá delegace parlamentu do parlamentního schromáždění NATO. Právě ta vyslala od 4. do 10. prosince loňského roku, na cestu do Washingtonu DC čtyři poslance za rekordní sumu 920 tisíc korun. Údajně na parlamentní transatlantické fórum letěli poslanci Jiří Horák, KDU ČSL, Tomáš Kohoutek, ano, Robert Králíček, ano, a Pavel Žáček, ODS. Ani z tohoto výletu není k dispozici podle 106, tedy zákona o, info, o, svobodném poskytování informací, není ani zmínka. Cestovatelské kluby jo, takhle, za, se stálou delegací na to je však možné se podívat i do Japonska. Představte si, i když není Japonsko členem NATO. Za 232 tisíc korun se tam na týden polovině září lenského roku vypravil Robert Králíček z Ano a největší cestovatel poslanecké cesty v režii poslanecké sněmovny za rok 2022. Právě Robert Králíček z ANO byl v roce 2022 jedním z největších cestovatelů ve sněmovně s utracenými 747 tisíci korun z našich kapes mu právě patří míst, druhé místo. Hlouběji nám do kapes, Dosáhan, dokázal sáhnout ten poslanec Ondřej Benešík z KDU ČSL s utracenými 85 tisíci korun. O krásné třetí místo v ostré konkurenci seděli poslanci, a to Pavel Žáček ODS, Jaroslav Bžoch ano a Michal Ratiborský ano. Každý z nich dokázal za rok 22 vyčerpat částku kolem 620 tisíc korun a více než půl milionu, přesněji 542 tisíc korun, dokázal načerpat už jen poslanec Marek Ženíšek 109. Ten si za svůj píli jistě zaslouží alespoň diplom. Tak a teď se podíváme náklady, kolik ty poslanci měli. A já se tady podívám, nebudu to číst, protože je celý, ale podíváme se, tady je. Jenomže KDU, ano, ODS, ano, ano, top 0, a já to přečtu. Benešík Ondřej, KDU ČSL, stravné a náklady na to cestování nás stály 120 736 korun. Ubytování u tohoto poslance nás stálo 124 300 232 korun. Doprava 560 443 korun, celkem tedy 805 411 korun. Robert Králíček z Ano, teďka to řeknu jenom konečnou částku, 747 953 korun. Na třetím místě Pavel Žáček ODS, 626 494 koruny, dále Jaroslav Bžoch, ano, 617 421 korun. Dále Ratiborský Michal. Ratiborský Michal, ano, ten nás stál 612 497 korun. Marek Ženíšek, 109, nás stál 542 643 korun. Jan Skopeček z ODS, 497 91 korun. Onzej Lachman ze stanu 492 352 korun, Jarmila Levko ze stanu nastala 488 300 korun, Jiří Horák z KDU ČSL nástal 483 618 korun, Kohoutek Tomáš Ano nástal 456 481 korun, Fifka Petr z ODS 381 673 korun, Lucie Potůčková ze stanu 372 872 korun, Richter Jan Ano nás stál 354 787 korun, Jan Bauer z ODS 316 321 korun, Vojtko Viktor ze stanu 305 144 000 korun. Michaela Šebelová ze stanu 229 421 korun. Petr Betls z ODS 226 336 korun. Jana Pastuchová z ANO 182 471 korun. Zdeňka Němečková z Cerkveniat. S ODS 173 769, Ružička Pavel, ano, 169 280, Hoffman, Jan a tak dále. A já se teďka jenom podívám, projedu to až dolů. Takže nebudu říkat ty částky ani jména, to už nemá cenu, ale ODS, ODS, stan, ano, stan, ano, stan, top 09. KDU ČSL ano, ano, TOP 09 stan KDU ČSL ODS, KDU ČSL a tady máme jedinou, ne, tady jsou dva poslanci z SPD a to Karla Maříková, která utratila 92 328 korun a Radim Fiala utratil 81 260 korun. A potom jsou tam další z těch málo, který tady, tady utratili méně, jsou taky SPD. Například Radovan Vých utratil 11 438 korun, když jel na služební cestu někam do Bruselu, musel jet. Takže nejdražší, vážení přátelé, nejdražší, nejdražší byly poslanci pěti kolky. A ano, samozřejmě. Tak. A teď ještě přeštu. Parlament České republiky, poslanecká sněmovna, magistr Martin Plíšek, vedoucí kanceláře poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky v Praze 20. dubna 2023, číslo jednací PS 2023 lomeno 7226, výzva. Kancelář poslanecké sněmovny se ohrazuje proti nepravdivému obsahu vašeho článku. Pekarová Adamová slíbila na provozu sněmovny ušetřit mili 40 milionů korun, ale náklady byly naopak o 141 milionů korun vyšší. Vyzýváme server Kverulant.org k okamžité opravě do čtvrtka 20. dubna 2023 do 12 hodin jinak bude kancelář poslanecké sněmovny nucena domáhat se svých práv soudní cestou. Takže toto napsal nějaký právník paní Pekarové. Takže v tom textu, to, ten dopis byl další samozřejmě, tak z toho, tady to uvádí Kverulant na prvom místu, z toho textu uvedlo, že on nechce, aby ho stáli, ale aby byl opraven ale z kontextu dopisu je naprosto jasné, že poslanecká sněmovna si opravdu představuje jako napsání nového oslavného článku na Markétu Pekarovou Adamovou. Sněmovna tedy ve skutečnosti pro Kverulantovi žádá odstranění článku. Tak. Tam v tom článku zároveň nespochybnili ta posta, ty, ten právník, ne, zároveň nespochybnil ani v jedné větě ty informace, že Pekarová řekla, že už je 40 milionů a na, na rozdíl otratila o 141 milionů víc. Takže ani v, jedném, v jeden fakt neuvedli, který by měl, který by měl eh, tu zprávu Kverulanta eh, popírat. Takže Tady je závěr. Kverulant se ze strany arrogantní političky nátlaku nepodřídí a za svůj článek nestáhne. Naopak bude věrolomnost politiků, jako je Markéta Pekarová, odhalovat s ještě větší vervou a je připraven za to čelit žalobě. Takže, vážení přátelé, tady jsem vám teďka přečetl to, co tady u nás udělala paní Markéta Pekarová, jak lhala a ještě má tu drzost, že to v podstatě eh, chce za to někoho, někoho, žalovat. Tak a já děkuju našemu stálému poslanci, eh, pardon, příznivci a přispívateli Ferošukovi eh, poděkovat za, tento, za tuto informaci. Tak, vážení přátelé, máme za, zhruba za 10 minut 8. Já jsem považoval za nutné vás s tímto seznámit, protože se domnívám, že o činnosti této vlády naši posluchači toho vědí hrozně málo, protože se to vůbec na veřejnost nedostane. Oni to tutlají. Takže kvůli, kvůli informovanosti jsem se do toho pustil, takže se vám zase musím omluvit, že jsem hovořil tak dlouho, ale teď už se dám do vašich, vašich SMSek do té 20. hodiny, pak si dáme obligátní přestávku. Tak tady mimořádná zpráva. Moderátor Tucker Carlson končí ve Fox News vlastník ze Severní Moravy. Ano, já jsem to četl, on se znelíbil, ale nečetl jsem to nějak podrobně, abych se přiznal. Protože, co si budeme povídat, Fox News pod, po, po, po ježiš, tady to mám zamotaný. Fox News podpořili hodně Donalda Trumpa, ale potom čelili velkému nátlaku. Tak teď těmu mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se tady Bohdan ze po pod Lohrbě. Jo, zdravím, zdravím, zdravím. E, Chtěl jsem vás tak jen pozdravit, jako, že perfektní jako pořady, jako vždycky. A chtěl a, a, a popřát Jirkovi Šmahalovi dnešnímu svatku. A chtěl jsem vás e, pochválit za pořad s Lenkou Procházkovou, protože jsem asi tak deset dní ve skluzu, protože jsem měl zdravotní problémy, tak jsem vlastně ani teďka všechno z archivu poslouchám, poslouchám všechno. Mm -hmm. A jak jste se se vyjádřil k tomu Petrovi Hamplovi, že perfektně, že fakt, že vlastně to je člověk jako vlastně, y, protože on byl inteligentní a on by to měl si uvědomit a on se zachoval jak, jako jak hulvat v té, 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 době, takže o tom, takže jsem vlastně to, jako, bo teďka jsem narazil, včera jsem to ještě poslouchal, takže bo jsem se teďka, jak se říkal, jsem pozadu a to je jako perfektní stanovisko k tomu a jinak super a co jsou vlastně, kdo jenom zradí, zradí vždycky, takže to je to vždycky tak, jak říkáte. Ano, takže, já jsem tomu, hodně taky... starý chlap, Mám <laughs> životní zkušenosti na rozdávání. Ale mladý duchem. <laughs> ano, ale, ale síly ubejvají, síly ubejvají. Ale můžu vám říct, že opravdu, kdo mě jednou zradil a já mu odpustil, mhm. tak mě zradil znova. Jo, a proto pravdu. jsem se stal nesměřitelným, jak jsem to říkal, týlence. a já jo. zkrátka tu zradu neodpouštím. Protože, a tvrdím jednu věc, Charakter člověka se pozná v krizových situacích. Tak. Covid byla krizová situace. Krizová situace ano. A to, jak arrogantně, prostě až vulgárně se Petr Hampl vyjadřoval na adresu těch, kteří měli informace a nechtěli se nechat očkovat, tak to bylo přes čáru. A navíc paní Hamplová vyhrožovala Soně Zikmundové to jsem právě nevěděl, proto jsem ji na ní dá trestní oznámení, nakonec nedala, protože, protože Sonja říkala jenom pravdu a citovala články a názory pana Petra Hampla. Mm -hmm. Takže víte, mě to je hrozně, pane Bohdaně líto, Protože já, já jsem Petra měl hodně rád. Docela já taky, snou. já to chodil jeho přednášky tady u nás tež. Je to no. velmi chytrý člověk. Ano. A já jsem naprosto nepochopil, že tak chytrý, inteligentní člověk si nesežené ne, dostatek informací na to, aby věděl, poznal to, co teďka už ví celý svět, že to byl humbuk. A ano. podívejme se, kolik tady se mi nedávno četla, našla někde na nějakým zahraničním serveru informaci o tom, že už přes tisíc mladých sportovců a celebrit, zemřelo na, srdeční, na zánět srdečního svalu, zemřelo v mladém věku a všichni byli očkovaní. no, to je strašné, já vím, to je. V okolí tady, u nás, to, u nás tady kosí všechno, 60 ročníky, 50 lety, všechno, to je, neskutečný růst. A ještě poslední věc, že ty kamarád dojíždí do Brna, ale z těch tak jsem vám poslal ty tanky, jak, jezdí až na, ten východ, přes to Olomouc na Přerov a tak jezdí, mm to, já jsem to vás do vlastní jsem vám to poslal nebo někde na vaše cíle, jestli jsem taky video, minutu a půl, a to je minutu a půl v kuse jenom tanky, to video. Já, jsem no, no, to, já, to na já, já jsem podívám, ano. Jo, takže, ty, takže jinak jsem furt s jako, ale teďka jsem jako měl jako zdravotní problémy, takže... No, doufám, že už jste, tom, jste, jste na tom dobře. Jo, jo, no, ale je to lepší, ale jako furt to, jako mě to nějak morduje teďka ten poslední rok, takže... Mm -hmm. Ale ty, tak já, ale jsem furt s máma, takže... Díky moc a vydržte. A jsem zavolat. Mějte se krásně a... a hodně dobře, zdravíčka, a... Čeho, léčíte. díky vám taky a všem posluchačům. Mějte se a vydržte, jste lepší. Díky. Dobré, naschledanou. Tak to mě je líto, že náš... Že náš opravdu, opravdu věrný posluchač, má zdravotní problémy. Mně to bylo divné, že se dlouho neozval. Takže mu tady odsud z tohoto místa přeju opravdu, ať se, ať se rychle uzdraví. Tak, já mám ještě chvíli času tak mu jednu otázku. Pane kapale, Němci už zavřeli všechny atomové elektrárny. Před týdnem zavřeli poslední tři, píše paní Voříšková. No vidíte, já jsem četl ten článek, kde se o tom uvažoval, že to zavřou během tohoto roku, tak oni už je zavřeli. No tak nám tady čeká, nám zbývá ještě to, že nám Evropská komise nařídí zavřít uhelné elektrárny a my z těch jaderných elektráren se zrázeme, staneme eh, dovozním státem elektrické energie místo vývozního státu. No tak mi řekněte, jak krásně to ta Evropská komisa Unie vede, že? Tak, vážení přátelé, k dalším sms a doufám, že i telefonátům se dostanu po přestávce. Já teď si pustíme hodinku písniček. No a ve čtvrt na devět se zase budu těšit s vámi naslyšenou a budu odpovídat na vaše otázky, připomínky anebo i si popovídám s některým z vás po telefonu. A je po přestávce a já jsem zase tady a hned jdu na vaše další, na vaše další SMSky. Ještě jednou přeji všech, všem dobrý večer a všem Jirkům, Jiříkům, všechno nejlepší k svátku, protože můj pravnouček má dneska taky svátek. A jsem zvědav, jak se mu bude dařit ve škole, protože po prázdninách jde do první třídy. Tak a teď jdu na další SMSku. Dobrý večer! Neměl by nějakou českou obdobu řádu Jaroslava Moudrého dostat i premiér Fiala? Ačkoliv údajně máme holé řitě, přijmeme a plně zabezpečíme půl milionu uprchlíků. Nakoupíme stíhačky za 100 miliard a podobně. Milouš Jakeš se v porovnání s tímto vyníkem ze Strakovky jeví jako duševní gigant, píše Honza Soseka. No, ono s těmi Stíhačkami v 35 to ještě není všechno. Oni taky chystají kupovat další nové obrněné auta pro pěchotu a já nevím, co ještě. A nedávno se paní ministrině války Černochová vyjádřila, že ono zvednutí HDP na 2% na zbrojení je nedostatečné, takže se bude na to zbrojení muset ještě z toho rozpočtu přidat. No a co si budeme povídat, jedná se o to, že všechny ty zbraňové systémy budeme nakupovat od koho jiného než od našich přátel za mořem. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale, děkuji vám, jste moudrý a můj guru. Je, je děkuji ho a to ne, ale a teď pro všechny občany České republiky. Lidé, plaťte hotovosti, komunikujte spolu, pomáhejte si, buďte nenásilní a hlavně první, co uděláte, zdravte se, pokud ne, oni vyhrají a živí budou závidět mrtvým. Děkuji s pozdravem Martin Československý. Pane Martine, mluvíte mi z duše. Víte, já jsem opravdu ze staré školy a mě moji rodiče kladli jako klukovi na srdce, abych vždycky zdravil starší lidi, choval se k něm úctivě, pomáhal jim a takže já, mě to vešlo tak do krve, že to dělám i teď, to za prvé. Za druhé mě učili moji rodiče, že se nikomu, koho neznáme, netyká. Takže já si tikám opravdu jenom s přáteli a s lidmi, a to i mladými lidmi, okolo 15-16 let, tak jim taky vykám, protože mě tehdy, si to pamatuju, když je to už strašně dlouho, takže i mě vadilo, když mi nějaký starší člověk suverénně tykal. A mně bylo 16 let a cítil jsem se být hrozně velkým, dospělým. Takže já to nedělám a ta slušnost se on, on nás vytratila. Ale co se divíme? Já jsem někde na internetu zašel, našel nějaký, nějaký sketch pořadu, nebo to byla reklama v televizi na nějaké fotovo, nebo jak tomu říkají. A to bylo něco tak, v české televizi myslím, že to bylo, to bylo něco tak hnusného, odporného, byla to reklama jenom na ten pořad, nebo na nějakou tu akci, nebo já nevím, co to bylo. Já to moc ale jenom jsem si říkal, jak mohou být ti mnešní mladí slušní, když vidí to příklady v televizi. Je to opravdu, opravdu hrozný. Tak a jdu, jdu dál. Zdravím, pane kapele, pletete si miliardy s miliony. Radek z Moravy. No, tak vidíte to. Ještě, ještě že, máme vás, že mě na to upozorníte. Děkuju. Vidíte to? Já jsem přečet vaši sms a nemusel se vyčíst. A přesto jsem ji přečetl. Takže ještě, že vás, pane Radku, mám. Já si na to budu muset dát pozor. Děkuji moc. Tak dobrý večer. E, a dobrý, večer tepo. Vlážený, e, e. <laughs> dobrý večer, vážený pane Kapale. E, teď mi mluvíte z duše. Vykání, tykání a takhle. To úplně dnešní mládež ani neví, co ty slovíčka pomalu znamenají. Jo. A opravdu jste mi mluvil z duše. I my, když jsme třeba mezi čtyřma očima, tak si taky občas zatykáme, ale je to mezi čtyřma očima a přijde mi hodně nedůstojné prostě do pořadu vám tikat. Prostě je to tak, je to tak, jak jste řekl. Ono, a... to je, Pepo, ono víte, ono to je tím, že tím vykáním se vyjadřuje vůči tomu druhému taková úcta a slušnost. A ano, ano, nejhorší je, když jsou lidi k sobě neuctiví, urážejí se a takový to priorativní. Mně no. můj táta o tom tykání, říkání říkal. Toto. Je to velice zajímavé. Mm -hmm. Víš, Vladimíre, tykej si jenom s lidmi, kterými opravdu věříš, které opravdu znáš. Proto, protože ono je mnohem jednodušší říct ty vole, než vy vole. Jo, to mi říkal můj táta. <laughs> a měl úplnou, úplnou pravdu. A když e, mu lehká, že jo. Ano, ano, ano. No, tak táta může umřel velice brzo. Velice. Ví, ví, já jsem právě posluchač, e, nepřevlíkač kabátů, a jsem opravdu posluchač svobodného rádia od začátku. Já vím. A, aha, úplně, a prošel jsem si vlastně veškerou šikanou dnešní doby. A Musím s váma vždycky jenom souhlasit, jo, protože opravdu je mnoho lidí, třeba podívejte se na Jirku Černohorskýho. Jo. Mm, ano, on ano, ano, ano. on, on tamhle ještě v roce 2019 dělal demonstrace za vystoupení z EU a, a, a takový a dneska vlastně podporuje Jindřicha Reichla, který je pro to, aby jsme zůstali v NATO i v EU. Jo, tak o, o. Uh, víte co, uh, jo, je to prostě, mě tohle hlava nebere, jo, protože uh, my tady bojujeme od toho roku už 2015, říkáme, že ta Evropská unie je prostě, uh, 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 jak se tomu říká, tak mi to vypadlo, že není, že není jakoby ratifikova uh, ne, že není, uh, no, že se to nemůže změnit v té... Uh, že my jako český národ prostě v té unii máme malý slovo a nemůžeme si tam takhle něco říkat, jak si myslí pan Reichl. Teď je to úplně nesmysl. On, tam přijde, on, si jako myslí, že tam přijde a teď si tam z něj všichni sednou na zadek? Nebo... No, oni to ti lidé, kteří tam neznají ty praktiky, které v tom Evropském parlamentu vůbec existují. A on o tom tady mluvil velice, velice podrobně, o tom tady mluvil Ivan David, protože oni ti poslanci, když tam sedějí a mají na ten příspěvek maximálně třeba jenom minutu, jo, a když to stanou minutu a půl, tak jsou šťastní. Takže oni tam musí říct si něco jenom krátce, a to je jediné, co tam můžou za celé to zasedání říct. Takže tam hlavně rozhoduje ta Evropská komise, no a my tam máme paní Jourovou. No paní Jourová, to je všechno možné, jenom ne podporovatelka České republiky. No, no paní Jourová je budoucí asi kancléřka nevím, jako jak to bude dál, ale opravdu to, ona jak tam funguje, paní Jourová, tak to je neslučitelný s českým, jakoby, národem. No, A je, to samý pan Pavel, to samý, uh, teď on chtěl tu istambulskou umluvu, on je s ní uh, pro, ať to ratifikujeme. Ano, ano. Jo? ano, ano, ano uh, teď to, tohle to je hrozný nebezpečí. Ale nejenom protože to. Pepo, co nejenom mě zarazí, to, no? Ano, nejenom to. A to je právě ta skládanka a lidé tu skládanku vůbec um, neznají. Jako, jo, vůbec uh, nedávají pozornost té skládance, která nás čeká. No, a to mě mrzí hrozně, jako, že ty lidé jsou opravdu, když uh, to vidíte sám na sobě, dneska jste byl v Děšině. tady máme krásný kraj, že jo? Já tady hmm. mám zakopit tady. Če, a, V no, sobotu jsme to. tam byli, v sobotu. No no no, uh, tak ta příroda tohle, tak to člověku vždycky dá, jde té hmm, přírody, zamyslí se nad tím, jak to všechno funguje a trošku hlavně myslet, ono to myšlení bolí, jak se říká, no ale uh, to většina národa právě nemá, oni jsou zvyklí si jít nakoupit, pustit si večer televizi a zase ráno jít do práce a takhle to mají pořád, jo. Oni taky, ale Pepo, ono, hodně lidí ani nechce ty informace znát, jo? Já mám několik známých a jsou to chytrý lidi a jsou to lidi o něco mladší než já, to znamená už zralí lidé. A když jsem se jich o tom chtěl bavit, tak jedna ta moje známá, a je to skvělá houslistka, tak ta mi řekla, podívej, já to nechci ani vědět, já se o to nezajímám, protože to nezměním a já si chci užívat vnoučata důchodu. No ale potom na ní to kladivo padne, ceny energií a všechny ty platby zvyšující se nedá, ne to? No Dáně a přesně tak, jak jsme říkali, a, že? a co potom, že jo? Protože ona no. už je vdova, její manžel byl můj, byl můj velmi dobrý kamarád, tak ten už tady není taky a takže to bude mít těžší. No. Já, uh, pane Kapale, já většinou mám okolo sebe tyhle ty lidé, tyhle ty lidi. Hmm. Hmm. Uh, Moje generace. A uh, opravdu vám to nepřeju, já jsem uh, prostě takový opravdu dezolát. <laughs> jsem odstraněný, odstraněnej, <laughs> jo, občas teda někdo přijede, ale Uh, je to opravdu jako. O hodně uh, kamarádů jsem přišel z té doby, ale pro mě to nejsou kamarádi, takže já tím necítím taky jako by nějaký. Uh, víte co? Máte pravdu, uh, máte pravdu. Ono se taky říká, že to nějaký moudrý člověk, a teďka si nemůžu vzpomenout, kdo, ale ten ten prohlásil, že pravého kamaráda poznáš ne tehdy, když se na tebe při setkání usmívá ale když tě podrží v době, když je ti nejhůř. To jsou ty praví kamarádi. A ti, kteří nechtějí ano. slyšet pravdu a přestanou, jsou třeba pumpedentní, jsou protivní nebo se takto nejsou kamarádi. Jo, to jsou jenom ale, lidi, kteří jsou kteří známí. Já jsem taková výjimka, pane Kapole, protože uh, jak uh, úplně s váma souhlasím, ale ty lidé jsou třeba dva. Jeden je v cizině a druhý je třeba shodou o okolnosti kousek, hmm. ale má úplně odlišné názory jako já. Ale stejně, i, i když my si povídáme, my se nemůžeme bavit o politice. Jo. Hmm. I když si spolu sedneme, tak prostě si rozumíme všechno. Ale jakmile uh, najdu politiku, nebo i. To, co se děje, tak si nerozumíme, ale stejně o sobě víme, že si oba dva navzájem prostě dokážeme pomoct v týhle... Část, tak potom je to lepší se, se s takovým člověkem o té politice nebavit, protože, víte, ono je, ono je také další takové řečení, takové že jsou lidé, které, které ani největším argumentem nepřesvědčíš. Oni protože nechtějí být přesvědčeni. No, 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 no. A potom, no ano. Potom je to, zase to říkal Verich, když se s tím člověkem začnete hádat, tak Verich říká, když se hádáte s blbcem víc jak ano. půl minuty, hádají se dva blbci. Tak jste byl oba dva. <laughs> Všechno tohle to miluji, tyhle ty starý prostě naše, jak se tomu říká, naše české Umělce a, a tak dále. I Josef Kemr a taky se mm, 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 mm. A Ale teď jsme odbočili. no. Musíme se vrátit k tomu tématu. Pane kapale, co nás čeká. Čeká nás opravdu bída díky fialové vládě. A ta cesta zpátky už teď v této situaci není možná. Není možná. My si tím peklem do kterého nás tahuje USA, si budeme muset projít. Hmm. Bohužel. Tak jo, pane Pepo, děkuji. <tějí> taky, taky. <tějí> Ale uh, hlavou vzůru vlastenci a uh, přežijou jen ty stateční a nejsilnější. Děkuju moc a Je to dobrou, tak. Noc. <tějí> dobrou noc. <tějí> tak, to byl náš věrný posluchač od samého počátku existence Svobodného rádia, Pepa ze Severu. No a já tady mám sms tady, pardon, mail, kdy mi napsal náš posluchač z Frýtku Místku, vážený pane, dne 24.4.2023 od 19. do 20. hodin jste na soborném rádiu vysílal pořad, ještě není název. Obvykle jsem mi na, radu objev, na, na rádiu objeví název pořadu. Eh, takže 24.4. je dneska, jestli se nemýlím. Takže se v záznamu v archivu ten můj pořad dnešní nemohl objevit. Takže ho tam nemůžete najít, Pavlovi z Frýdku místku. Tak jestli jste si náhodou nespletl datum, a když tak, byste, kdybyste si spletl náhodou datum, protože dnešní pořad tam bude až později až skončí, ten ještě trvá dneska od 19. do 21. Tak ten tam bude až později. A kdyby se vám něco stalo, že nevíte název, tak napište datum a oni se vám tam objeví všechny pořady toho, kterého data. Takže asi takhle. A jdeme na další SMSky. Tak, dobře, pane kapale, sviněrny satanistické spanštělé lůzy mě nepřekvapují. Spíše bych se divila, kdyby pro nás udělal něco dobrého. Je nutné spojit všechny síly a vypráskat je navždy pryč. Ale nechtějte slyšet, jak si vás, Sovone Rádio i pana Okamuru, brát do Blaško u doktora Vajíčka, pan Němec. Když si vzpomínu, jak často z toho zval, dělal mu reklamu a já ho kroužkovala, je to hnus. Zdravím vás a přeji vše dobré Blanka T. z Brna. Eh, víte, paní Blanko, já většinou mám docela dobrý čuch na lidi, ale pan generál Blaško to byl můj největší životní omyl. Já jsem věděl, že to není nejchytřejší tuška v, nebo nejostlejší tuška v penálu. Já jsem věděl, že to není žádný Muderland, on žádný voják není Muderland. Ale u pana generála Blaška to má dvě příčiny. Za prvé. On se dostal do toho Evropského parlamentu opravdu díky mně, protože já jsem věřil, že je to opravdový vlastenec a aspoň čestný chlap, i když není žádný žádnej mudrc. Jenomže si představte, že on okamžitě, jak se tam dostal, tak si myslel, že bude v čele SPD, no a oni ho tam nezvolili do čela SPD. A on začal vystupovat proti SPD, no a já jsem na to musel reagovat. A navíc, víte, jakmile se s člověkem jeho ražení dostanete do názorového rozporu, tak ten člověk neumí nic jiného, než házet kýble, špíny, pomluv a já nevím, a nesmysly. Takže pan generál Blaško je pro mě naprosto odepsaný člověk. Protože ten už se nikdy nikam nedostane. On si to uvědomuje a proto proto se chová tak, jak se chová. Já teda ho nikdy neposlouchám a je mi to jedno, ani bych o něm nemluvil, kdybyste mi to neřekla. Jo, ale on by nám měl děkovat, že se dostal na pět let k takovým penězům, protože o ty především jde. Tak jdeme dál. Dobře pane Kapole, ten Judor Reichl, mě připadá, že ho nezajímá, co se v našem státě děje, ale hlavně se ško chce škodit tomu okamorovi. Je to od něj podlý. Hezky večer vám, paní Sodě a celému rádiu, Jana Frčková Sklatov. Víte, paní Janičko Frčková Sklatov. Mně, pane Reichl, za prvé. Mám můj obdiv k tomu, že dokázal zvednout, podobně jako předtím pan Vrábel, národ k těm demonstracím, protože já jsem přesvědčen, že ty demonstrace nic nezmění. Vůbec nic nezmění. Tady vláda si z nich dělá laute nic. Ale na druhé straně jsou důležité, hlavně když jsou masivní, aby ta vláda aspoň viděla, že jsou v tomhle státě lidé, kteří jim ty jejich lži neketne nebaští a ne, nevěří. A že je neoblíbená ta vláda. Ale to, a na to máme důkazy, že on proti SPD hovoří, je, je v podstatě podlé, a z jeho hlediska on chce získat, jak to sám prohlásil, minimálně polovinu voličů SPD a rozdělit SPD a tím ji zničit. Takže to je, to je špatné, protože Tomio o vyšel v podstatě ze začátku stříc, kdy ne osobně, ale přes svého místo předsedu, kdy si mu nabídli smlouvu o neútočení. SPD ji dodržovalo a on ne. No a pak teda SPD začalo říkat ty fakta, která říká. Mně osobně pan Reichl zklamal tím, že tvrdí, že se NATO se nelze vystoupit, a že z Evropské, bez Evropské unie bychom nepřežili, takže tam musíme být. Já si domnívám, že to není pravda. Ano, je těžké vystoupit z Evropské unie, je těžké vystoupit z NATO, ale jak články Lisabonské smlouvy, tak články NATO. Hovoří o možnosti vystoupit a my bychom toho měli využít. To, že bychom se tady měli jeden čas mnohem hůře než teď, to je pravda. Jenomže pokud nevystoupíme, tak to mnohem hůře nám připraví celá Evropská unie. A nejen to, já se obávám, že se tady dělá všechno proto, aby se naplnil původní záměr vzniku Evropské komise, Evropské unie tohoto ražení, a to likvidace národních států pod jeden evropský stát, spojené státy evropské, s maximální diktátorskou nadvládou nikým nevolené Evropské komise. A pokud se nebudeme snažit z toho, této pasti utéct, tak skončíme jako stát a budeme mnohem, ale mnohem větší otroci, než jsme teď a než bychom byli, kdybychom z té unie vystoupili a čelili jejím sankcím. Já totiž tvrdím jednu věc. Malá země, jako je Česká republika, navíc v srdci Evropy, a už to říkali vojevůci, že ten, kdo ovládá střední Evropu a Čechy, ovládá celou Evropu, my jsme velmi strategicky umístění, tak my jako malý stát bychom si neměli dovolit neobchodovat a nebýt v přátelských svazích, v stazích se všemi státy světa, které by s námi chtěli v podstatě mít dobré vztahy a obchodovat. To je jediná šance malých států. A to, že se přimkneme a necháme se spoutat velmocí, to jsme zažívali 40 let. Jenomže za těch 40 let nám nikdo nezničil fabriky, nikdo nám nezničil zemědělství, nikdo nám nezničil školství. Za těch 40, jak, něco víc jak 40 let, nebo 41 let, se podívejte, kolik se postavilo přehrad, kolik se postavilo bytů, kolik se postavilo škol, kolik se postavilo dalších důležitých staveb. A podívejte se za 33 let, co se stalo tady v rámci od roku 2004 v rámci Evropské unie. Jenom nás drancují, jenom nás vydírají. My jsme kolonie kolonií, protože Němci jsou kolonie Spojených států a my jsme kolonie Německa. Tak proto je potřeba i za cenu obrovských problémů z Evropské unie vystoupit a zná to tež, protože pokud tam zůstaneme, tak se klidně můžeme nadít podle doktriny Steel Rose, že naši mladí půjdou válčit někam na frontu. Takže z tohoto důvodu nemohu souhlasit s panem Reichlem, že naše členství v Evropské unii je nezbytné a naše členství v NATO taky není. Je to cesta do pekel, kam se řítíme díky této vládě s kratkou. A to, je typické pro opozici a nejenom v České republice, prosím vás. To je typické pro, pro všechny státy z tohoto, tohoto, ražení liberálně demokratické. Na německou AFD, Alternativ für Deutschland, se stejně útočí tak, jako útočí se na SPD, stejně tak na ní útočí i jiné opoziční strany, aby přetáhly jejich voliče. To je syndrom, já bych řekl, že to je syndrom opoziční politiky, kterou trpí celý svět. Protože žádná na celém světě se žádná opozice nedokáže sjednotit. Někdy se to povede, a já takovým státům závidím, povedlo se to ve Finsku, povedlo se to v Holandsku, povedlo se to v Nízozemsku přesně, a povedlo se to v Bulharsku, kde opozice svrhla vládu a pro pro americkou vládu a prezidenta vyměnila a okamžitě zrušila dodávky, eh, dodávky toho eh, plynu břízlicového nebo skapelněného plynu od Spojených států, protože je předražený. A začala jednat eh, bulharská vláda s eh, Ruskem o dodávání laciného ruského a kvalitního plynu. Tak toto já osobně eh, nemůžu akceptovat. Tak telefonát Dobrý večer. Můžeme Halo? si povídat? No, slyšíme se. E, Frajmanová, dobrý večer. Dobrý večer. E, já jsem chtěla jenom říct, že protestu na malostranském na, na městě, které pořádal pan Reichl, se účastnil se taky pan Kobza, paní Masikova tam dokonce promluvila, paní Pekova, a myslím, že to je dobře, že se tam tyto poslanci moc jsem rada, že tam právě vystoupili. Možná, že k nějakému um, spojení těch opozičních stran dojde. Pokud pan no. Reichl změní retoriku, pak by to není, nebyl problém. Ano, ano. A k tomu vystoupení z Evropské unie a NATO, no to je samozřejmě s vámi souhlasím, to je v, v prvořadě. Ovšem, podívejte se v uvozovkách, jak je ten materiál. E, sám to říkáte po třech volbách. Jak jsme dopadli. Jak se to já jsem... dopadlo? Já se, bojím, já se bojím, že by to dopadlo zase pro setrvání e, e, jak v NATO, tak v Evropské unii a to by byla opozice na koni. E, to by byla koalice na, na koni, jak, jak by Máte naprostou pravdu, já jsem stoprocentně přesvědčen, že kdyby se konalo referendum o vystoupení s obou dvou organizací, tak dopadne špatně. No, no právě to no, mám zpraště, protože tady, víte, ta doba, kdy, kdy a to velmi u mě, ty veškeré koaliční vlády předešlé to velmi umě za, zablokovali. Doby, kdy byla většina lidí až 74 pro vystoupení z Evropské unie, tedy z doby před 12 lety tak jsou pryč, protože za těch 12 let spousta těch lidí, kteří byli zkušení starší a viděli a byli pro vystoupení z Evropské unie, tak zemřela a na jejich hmm. místo nastoupily vymité mozky mladých lidí, který byli vymýváni už od školky. Já jsem o tom přesvědčen, že kdyby se konala referenda, tak nedopadnou dobře. No, Ale musíme se nebojím, o to snažit, protože pokud se o to nebudeme snažit, tak s námi je konec. No ano, to je jasné, to si uvědomuji, to, to je jasné. A co říkáte na regionální eh, volby v Německu, eh, pardon, v Rakousku, jak dopadly? Svobodní jsou, myslím, že na druhém místě. Na druhém místě, ano. Komunisti dokonce na čtvrtém. Ano, protože tam totiž Rakousko dělá tu politiku naprosto jinak. Na rozdíl od nás, my děláme lokajskou podli, politiku, takového, pucfleka, když to Rakousko, i no. když je o něco menší než my, to má asi 8,5 milionu lidí, tak je hrdým státem, který prosazuje zájmy svých občanů. Vemte si, že Rakousko nikdy nepřistoupilo na sankce proti Ruské federaci, nikdy no, neposílalo zbraně do, na Ukrajinu, a posílalo tam pouze humanitární nebojenskou pomoc, protože tvrdí rakouská strana, že ta válka není problémem Rakouska, nejvež Ruska a Ukrajiny. Takže tam se nedivím, že ti lidé mají mnohem progresivnější a, a lepší myšlení. Takže... Ano. A potěšující, potěšující, že právě to bylo hodně mladých lidí. Jako... Ano, protože na rozdíl od nás tam těm, těm mladým lidem asi v těch kolách říkají tu pravdu poněkud objektivnější a ne tu pravdu u nás. jako u nás zmanipulovanou, jo? Ano, tak to je. Takže děkuji moc krát za pořád a mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Tak a my jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pane kapale. Děkuji Bohdanovi za přání k svátku. Nemám otázku, jsem v nemocnici a nervózní z operace nohy, která mě čeká zítra. Jen mám přání, a to asi každý z nás, aby už ta banda fialových farizejů fakt už táhla do pr. Pár teček. Moc pozdravuji a za zanedlouho budu opět věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod radu. Pane Jiří, takže vám přeju do té nemocnice, ať vám ta operace zítra dopadne co nejlépe. Přeju vám všechno nejlepší k tomu svátku a doufám, že brzo už budete zase aktivním posluchačem a budete doma. A jenom mě zaráží jedna věc, že spousta mých známých stráví teďka čas v nemocnici a nebo, jsou, nebo se tam chystají. Takže ať vám to všechno, pane Jiří, dobře dopadne. Opravdu. Tak, a jdeme na další. Dobrý pane Kapale. Na www.seznam zprávy CZ jsem se dočetl, že nedostatek elektřiny v následujících letech nebude samostatný problém při vytápění domů, protože v Německu, tedy zanedlouho u nás, od ledna 24 bude při pořizování nového zařízení platit pravidlo, že aspoň 65 vytápění musí pocházet eh, z obnovitelných zdrojů energie. Toto kritérium pochopitelně nesplňují kamna a kotle na pevná paliva nebo na topný olej. Ze hry jsou však také klasické plynové kotle, protože za obnovitelný zdroj není považován ani zemní plyn, píše Tomáš z Vysočiny. Pane Tomáši, ono se dokonce už na Evropské komisi objevilo, že jsou nepřípustné i ty tepelná čerpadla. Mně to připadá, a vytápění dřevem už vůbec ne. Jo, krbové kamna, krby a, a, a takhle. Mně to připadá, že Evropská komise chce lidi v tom na tom podnemním pásu umořit zimou. Samozřejmě ve Španělsku tam jsou domy nebo na Sicílii, kde ani topení nemají, protože tam nemrzne. No, ale tady u nás, jak bychom měli topit? Jak chtějí z větrníků mít elektrinu, když nebude foukat? Jak budou chtít mít ze soláru elektřinu, když nebude svítit sluníčko a bude pršet? Je to, jsou to nesmyslné, ten celý ten Green Deal je zločin na lidstvu Evropy na všech obyvatelích Evropy. Já jenom doufám, že se ta Evropská unie bude muset rozpadnout, jinak nás totálně zničí. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal. Také vás už poslouchám nějaký ten rok, ale nezlobte se na mě. Pokud nebude generální stávka a nevyhází se ty aspeniácké loutky, tak se nic nezmění. Francie může být příkladem. Macron je má stejně na háku. Jiné východisko není, píše Pavel Kocourek. E, víte, pane Pavle, já vám nevěřím moc odborům. Generální stávka bez odborů možná není. A ještě jedna věc je tady, na rozdíl třeba od generální stávky 10. prosince 89, kdy byla skutečně generální stávka. To bylo před zhroucením toho nebo po pozhroucením režimu. Tam se nejednalo o to, že by ten režim padl díky těm, těm demonstracím a stávkám a takhle to bylo domluvené předem. Eh, já jsem tady četl knížku profesora Oskara Krejčího Sametová revoluce, protože on byl při, tém, při tom předávání moci, on to dojednával, tak to tam velice přesně popisuje, že předání moci komunistů Havlovi a Spol bylo dohodnuto v srpnu 89, podepsány dohody v srpnu 89 a jenom se čekalo na příležitost, aby se udělalo divadýlko a ta přišla 17. listopadu, což bylo také předem připravené. Takže já osobně, podívejte se jenom na odboráře. Odborový předák, který chtěl kandidovat na prezidenta, pan Sedula, a nakonec to vzdal a podpořil paní Nerudovou, což bylo teda liberální, liberální demokratka jako Hrom vyšitá, která by byla ještě horší snad než Pavel, tak tím jsem čekal, že se odbory pochlapí a tohoto člověka ze svého středu vyhodí, že si tam zvolí někoho skutečného odboráře. A nic se nestalo. Takže já se obávám, že sice máte pravdu, že generální stávka by pomohla, kdyby se zastavila republika na tři dny, na čtyři dny totálně zastavila republika, tak to ustojí jenom opravdu, opravdu um, um, málo která vláda, ale jak říkám já těm odborům nevěřím, těm dnešním odborům opravdu, opravdu nevěřím. Tak to byla poslední SMSK. Takže já se tady ještě podívám, jestli tady nemáme nějaký dotaz na pořad fest v, v mailu. Tak máme tady hodně mailů, ale zatím žádný dotaz na, na to. Tak přišla tady další SMS, tak já ji vemu. Řík, teď se mi to tady tak Dobrý večer, myslíte si, že se něco změní k lepšímu bez toho, že se my nezměníme a nebudeme lepší? Děkuji, Radek z České lípy. Pane Radku, to je přesně to, co tady říkám už 8 let. Vemte si jenom, je 25%, a to jsou statistická čísla, je zhruba 25% lidí, kteří prohlédli to, co se s námi tady děje. Dalších 25% lidí jsou ti, kteří věří, teď to spadlo na, na 20%, to je podpora této vlády zklesla na 20% už, tak to je těch 20% těch, kteří věří jak slovo boží, to jsou všichni ti, co píšou do těch diskuzí, ale ta velká většina těch lidí, tak to, je, to jsou lidé, kteří je to jedno kterým to nebude jedno, a já to říkám furt, že se český národ nezvedne, dokud bude mít co dát dětem k večeři a do čeho je obléci. Zvedli by se, až by teprve neměli těm dětem co dát najíst. Sobě taky samozřejmě. Zatím to ještě zaplať, pán Bůh, ne, není tady. Takže já si myslím, že kdyby byly teď volby, dopadnou stejně jako dopadly troje poslední volby. No. Když no, si to vemte jenom, co se tady všechno naslibovalo. Všechno je to opačně. Oni si dělají, co chtějí, arrogantní. A přesto je tady 20% lidí v tohleté republice, kteří adorují tuto vládu. A z, kdyby byly volby, tak ta mlčící většina to hodí, jak je to vždycky zvykem. No tak já to hodím těm, ty už si nakradli, si říkají, tak nebudou krást, když tam dáme někomu jinému, budou zase krást. Není tomu tak, ale jenom ty lidi mu to opravdu hodí. Bylo to vidět ve tr třech posledních volbách. Další. V Polsku byla vyhlášena tzv. prověrková mobilizace. Ročníky od 1970 až 2003. Víte o tom něco? Přeji vše dobré, Tonda z Vysočiny. E, nevím, zatím jsem to nikdy nečetl. Ale to je přesně ono, o čem tady mluvila paní, paní ministrině války. Proč myslíte, že se tady udělaly ty, ty zkušební odvodové komise? Právě proto, aby se dělali ty zkušební mobilizace. Ty musí ti mobilizovaní, ty vybraní, ty výběrová nebo prověřená, pověřená, tak ti musí projít lékařskou kontrolou. Proto se to dělalo. Tedy ty střípky se dávají dohromady, všechno se to tady připravuje na mobilizaci. Já to říkám pořád. Ale o tom, že v Polsku proběhla to, já jsem to zatím nikde nečetl. pojdu se na to podívat. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Václav z Marianek. Pane Kapale, já bych chtěl jenom takovou poznám čiško, Já se hodně pohybuju mezi takovýma lidma starýma, jako jsem já, nebo staršíma, jako jsem já, jako starý. A čím dál tím víc, prostě protože vidíme, kam, kam, kam žene tuto, tuto tu republiku, a čím dál tím víc slyším takový názory, jako že pokud se neudělá následný půjč, nějaký vlastně násilný shrnutí tyhle ty vlády, vlastně tak, tak, ta republika vůbec do těch voleb nemusí existovat. Jo. Hmm. Protože oni to, oni to celý zpro nevěřili prostě tomu západu a to je prostě neštěstí. A jestli máme čekat do voleb, a volby, jak se manipulují, jak, jak to manipuluje ta agentura, že, jo? že se ví dopředu, kdo, kdo už, kdo už věré, no tak to nemáme absolutně šanci, aby jsme, aby jsme tady měli nějakou novou, novou vládu, jo? Takže já bych rád na to váš názor, abych to mohl potom tlumočit. Děkuji a posloucháme všichni. Díky, nashle. Tak já, nashle, já budu nashle, dobrou, noc. dobrou noc povídat. Víte, říkat něco o puči nebo o revoluci násilné nemůžeme. To je trestný čin, navádání. To by nás ty policajti hned obžalovali. Na druhou stranu, pokud, a já se obávám, že jim to vyjde, se prosadí korespondenční volba a mají 108, takže se jim to. A on ještě to třeba potvrdí nějací poslanci, Sano, tak pak už opravdu ty následující volby nebudou mít smysl. Podívejme se, jak dopadly volby prezidentské volby v Rakousku, než si tam udělali pořádek. Byl zvolen někdo jiný, tak to zrušili a musel být zvolen ten, kde byl vybrán ve Spojených státech. Podívejte se, teďka se pomalu blíží, blíží další volby ve Spojených státech prezidentské a už teďka vyhrožují eh, Trumpovi vězením kvůli nesmyslnostem, jenom protože se ho bojí a ty volby byly tak zmanipulované, že se vůbec. Nevěřím, že by ty volby nebyly zmanipulované tady u nás. Takže ono to je opravdu velmi, ale velmi obtížná situace. A pro nás, pro rádio, o to obtížnější. Navíc, když jsme v situaci, v jaké jsme, protože si uvědomte, že já jsem nepravomocně odsouzeným člověkem. Je to příšerné, když si to uvědomíte. Že mě tenhle systém, tenhle ten režim, Odsoudil, zatím nepravomocně, k šíleně dlouhé podmínce, že člověk, který při autonehodě zabije jiného člověka, dostane dva roky podmínky, a já a moji kolegové za pořad o dostaneme pět let podmínky. Tam je evidentně vidět, že se nás snaží umlčet. Takže ano, máte pravdu ale já to potvrdit nemohu. Tak, teď se jdu podívat ještě na další sms -ku. Dobrý večer, pokud vím, tak Babišova vláda byla taky skoro celá v Aspenu. Pěkný večer, Pepa. Ano, byla v Aspenu. Andrej Babiš tam byl, dokonce i s fotkou. Já to mám od někoho poslané, já mám to uložené. Pak se z toho nechal jakoby vyškrtnout, ale je tam taky navíc jeho europoslanci jsou všichni v Aspenu, ale na druhou stranu byl Andrej Babiš v mnohem jiné pozici, to si musíme uvědomit. On byl závislý na vnitřním domácím trhu kvůli svému potravinářskému impériu. Na jednu stranu musel poslouchat Brusel, ale na druhou stranu chtěl, aby mu prosperoval Grofert. A tak lavíroval tak, aby já to řeknu asi tak, aby se vlk nažral, koza zůstala celá. To znamená, aby lidé měli dostatečnou kupní sílu a mohli kupovat jeho potraviny, aby on se nedostal do nějakých problémů a potíží. Na druhou stranu šel aspoň trochu a váhavěji na ruku, na ruku Bruselu a Berlínu. To byl ten rozdíl mezi Babišem, proto byl tak nenáviděn, že lavíroval, že mu šlo nejenom o, o tu Evropu, musel poslouchat, ale šlo mi o svoji podnikání tady u nás potravinami. Když to té ta, tato, tato vláda, ta nemá nic. To jsou lidi, kteří nikdy nic předtím nedokázali. Kteří, většina z nich se nikdy ani sami neživili. Takže ti poslouchají opravdu, opravdu poslouchají jako hodinky to, co jim to, co jim eh, naří. Tak a protože už máme devátou hodinu, tak už nebudu brát ten telefon, ale eh, tady posledně se zkoušel. Dobrý večer, pane Kapole, se zavedením zálohy pět lahví také nesouhlasím, protože máme doma od technických služeb nádobu na plast a papír, tak vím, jak moc a čím se plní. Po zavedení na, na nádoby na plast, papír a komposter naplní naše rodina za měsíc pouze půl obyčejné popelnice. Z velké míry je naplněna odpadem vyprodukovaným našimi psy a I když nápoje v Pet moc nekupujeme, tak si myslím, že se svoz plastů pro obce po zavedení zálohování Petláví stane pro obce nerentabilní a dojde ke zvýšení nebo zavedení poplatku za svoz plastů. Ano, ano, to dojde. V současné době se za karton ve sběrně peníze, peníze nedostanou a firmy dokonce musí zaplatit za likvidaci. Tak jestli se zálohování zavede, tak se máme na co těšit, píše Tomáš z Vysočiny. Ano, pane Tomáši, o tom jsem tady hovořil. Pokud se to zavede, tak se máme opravdu, ale opravdu na co těšit. Je to všechno, co vyjde z pera Evropské komise, prosím pěkně, tak je proti lidem Evropy. Je to jenom proti lidem Evropy. To si musíme uvědomit a proto se musíme snažit nějakým způsobem se tomu bránit. Tak, vážení přátelé, máme po dváté hodině. Já se s vámi loučím a přeju vám, ať se přeze všechny nepříjemné informace, které se vám dostalo, tak ať se vám hezky spí. a všem nemocným přeju hodně, uzdrave, hodně brzké uzdravení. Všem Jiříkům, Jirkům ještě jednou přeji vše nejlepší. No a ode mne ze studia beta Svobodného rádia je to pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.